Parkovišti Cream v rámci 10. ročníku Dne Zlínského kraje. A já jsem moc ráda, že tady ta parta, skvělý tým střední průmyslové školy z Otrokovic, spolu tedy se základní školou Mánesova Otrokovice, vydrželi až do konce a že vy můžete být u jejich skvělé X-blokové prezentace, protože opravdu tady uvidíte od toho žlutého nádherného auta až tady po kuchařský Všechno se dozvíte, pokud tady s námi strávíte dobrou půlhodinku, protože my se blížíme k poslední prezentaci a já nebudu více zdržovat. Užijte si to, nazbírejte inspiraci k vám domů, pro vaše děti, pokud nějaké vedete nebo nějaké máte, a já předávám slovo. A takovým průvodcem této prezentace bude pan Josef Švirák a je to pan učitel chemie. Takže puste se do toho, je to vaše. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás zdravím a chtěl bych vám představit střední průmyslovou školu Otrokovice. Jsme moderní státní škola, vyučujeme tři maturitní obory a je to aplikovaná chemie, provoz a ekonomika dopravy a mechanik instalatérských a elektrotechnických zařízení. Tyto tři obory jsou maturitní, to znamená čtyřleté. Ten poslední obor je zajímavý v tom, že studenti mohou ve třetím ročníku získat výuční list oboru elektrikář a ve čtvrtém ročníku maturitní vysvědčení. Kromě toho máme 7 oborů výuční, učebních oborů, a to autoelektrikář, autoinstalatér, autoklempíř, gumař, plastikář, elektrikář, instalatér a kuchař, číšník. A já bych vám chtěl, tyto obory jsou 3leté a končí výučním listem. A já bych vám v této chvíli chtěl tyto jednotlivé obory nějakým způsobem představit, ukázat, co všechno se na naší škole učí. Začneme chemickými pokusy. Když člověk většinové populace uslyší slovo chemie, tak se většinou lekne a potom uteče. A potom ještě většinou z dálky křičí, že chemie je těžká a nudná. Já bych vám chtěl říct tajemství. Není to pravda. Chemie je královna věd. Chemie je totiž tak krásná jako matematika, protože je stejně logická. Ale chemie je na rozdíl od matematiky velice atraktivní. A my bychom to tady na několika pokusech chtěli teďka ukázat. My na naší škole učíme žáky, aby se chemie nebáli. A když potom všichni utečou, tak na to uprázdněné místo naši studenti mohou přijít a budou buď dobře připraveni na vysoké školy, anebo mohou přímo vstoupit do průmyslové sféry a tam se dobře uplatní. My hledáme proto zájemce o všechny technické obory, i chemii zvlášť, a tady tuto spolupráci realizujeme právě se základní školou Mánesova v Otrokovicích. A důkazem toho, prosím, jsou tady moji dva mladí vědci, a to je Theodor Švik a Tomáš Krejčí. Prosím, potlesk, oni přicházejí ke mně. A tito žáci ze základní školy Mánesova pod vedením pana učitele inženýra Pavla Krejčího, pana Pavla Broži, vám předvedou několik jako pokusů. První, kterou budeme dělat, je samozápalná směs. Samozápalná směs znamená, že se zapálí sama. Nebudete potřebovat žádné sirky ani zapalovat. Takže to se doma hodí, ale dopředu upozorňuji. Všechno, co tady uvidíte, doma nedělejte, protože buď neznáte pravé poměry, nebo se vám může něco stát.
Všechno, co tady je, je pod bedlivým dozorem zkušených odborníků, takže jenom se nechte inspirovat. Samozápalná směs. Potřebujeme k tomu manganista draselný a potom glycerol. Glycerol je organická látka, manganistan je látka KMNO4 plná kyslíku v molekule, která je oxidačním činidlem. A už jsme si připravili do žíhací misky manganistan a teď to Teo prolije glycerolem. A pak to začne. Ta směs začne ze začátku nenápadně doutnat. Potom se začnou vyvíjet páry a nakonec by to mělo plafnout a hořet. Tak, ráno se nám to podařilo, uvidíme co. Tak, chvilku necháme tak a pozor, už začíná, jak jsem říkal, jedné páry a jestli... A už je to tady. Nikdo neškrtl, nikdo nezapálil a samozápalná směs se sama zapálila. Prosím, potlesk. Ano, Teo. Podařilo se mu to. Než dohoří tento první, mezi vámi prochází studenti oboru kuchař-číšník. Dělají přímo na místě, dělali kanapky, to je takový malý chlebíček na dvě kousnutí a mají tu, se podívám, jsou to studenti Andrea Chytilova a Jakub Netušil a připravují kanapky s prošutem, což je šunka uzená a švestkové čatný, což je tradiční pochoutka z indické kuchyně, to indické čatný má sladkoslanou chuť a po průběhu celé tady tento, jakmile jak to zkusíme, tak vám můžete přijít a ochutnat všechno, co oni tam vytvoří. Kromě té prošutové je tu ještě kanapka s nivou a petrželkou. Tak to jsou naši studenti, kuchař Číšník. No, zkuste to. No, ale já tady musíte mít brýle a podobné věci. Dobrý. Tak si sedněte a uvidíte to z první řady. Tak. Ne. A teď uděláme druhý pokus a to je koupel želatinových medvídků. Tak, než si to zase Teo připraví, zkusím zapojit vaši fantazii. Doufám, že máte rádi koupel, když si představíte takovou plnou vanu teplé vody, ještě nějaký olejíček, nějakou vůni. Určitě zažijete příjemnou relaxační koupel. Ale to, co připravuje Teo, nebude pro toho želatinového medvídka vůbec příjemné a relaxační. Ono totiž připraví tabeninu chlorečnanu draselného. Teďka odvažuje to přesné množství do těžkotaditelné skumavky dává chlorečnan draselný, ten posléze rozstaví a v té tabící lázni se bude koupat ten želatinový medvídek. A než Teo tu tabeninu připraví, já bych vám chtěl představit další obor naší školy. A toto je Miloš Piáček, prosím potlesk, je to student třetího ročníku, obor instalatér a naše škola nebo ve všech těch oborech se snažíme, aby žáci pracovali s nejnovějšími a moderními technologiemi a Miloš právě skládá instalatérský systém z firmy John Guess. Je to anglický patent několik let zpátky, kdy dokáže spojovat jednotlivé instalatérské prvky pro vodu, teplou i studenou vodu bez použití nějaké svařovací pistole a spoj vzniká velice rychle, je rozebíratelný a opakovatelně použitý a přitom zcela těsný. A je to specialita, která říkám, je z Anglie a ve Zlíně je speciální prodejna, která spolupracuje nebo má výhradní zastoupení.
A je to, naše škola je jako jediná v kraji, která s tímto pracuje. Mezitím se můžeme vrátit už tady k Teovi, který svou pistolí tavnou taví. Ve spodní části už je to rozstavené, ale ještě chvilku počkám. V tom případě zkuste věnovat svou pozornost nebo z vašeho pohledu po levé straně pódia. Tu máme auto, co symbolizuje naše autoobory. Toto je Kaipan, to je firma, nebo to je automobil, který byl kabriolet, který poskládali naši studenti. Je to stavebnice firmy Zvrchlabí, česká firma, a naši studenti to zcela poskládali. A v současné době to slouží pro demonstraci provozu a udržby auta. Ale je to auto, které má i značky a může jezdit. Takže naši studenti jsou v tomto mistři. A jak skončíme, klidně si můžete sednout a zahrát si na mistra Bonda. Takovým autem. Jo? A mezi tím se nám už lázeň pro medvídka připravuje. Už tam zůstávají jenom poslední tři ostrůvky stavení, nerozstavené. Jo? A medvídek se může začat koupat. Prozradím vám, to, co zažije, to nebude vůbec relaxace. On se při té koupeli úplně rozžhaví. Rozžhaví skoro do běla. Protože tam znova bude probíhat prudká oxidačně redukční reakce. Ten medvídek, pozor, a už se koupe. A dívejte, co se, jak se na to těšil. Zcela úplně se rozstavil. Při té prudké reakci dochází organický uhlík, který byl v tom želatinovém medvídku, se mění na anorganický až na oxid uhličitý, který odchází pryč. Děkuji a potlesk Teovi. A teď tu máme třetí pokus, který provede Tomáš Krejčí, a to je fotoblesk. Věřím, že z historických filmů jste někdy viděli, jak se dřív prováděl blesk u fotografů. A přesně to, ten samý vlastně pokus teďka budeme demonstrovat. Tomáš si připravil hořčík, práškový hořčík, a s manganistanem draselným zabalil si do papíru takovou, udělal si takový balíček, ten za chvilku prolije etanolem, ale chce zapálit. A potom uvidíte ten velký světelný efekt. Jo. Takže připravená nálož, pár kapek etanolu, přimáčknout, otočit, ano. Vidíte, všechno pracuje bezpečně, má brýle. Zakápne několika kapkami etanolu. A teď sledujte, bude to velice krátký, prudký, světelný efekt, záblesk, fotoblesk. Pozor. A balík hoří, už to trošku projistí. Prosím, potlesk, podařilo se. Ano. Pokud dáme ještě jednu. Ano. Ano. A pak, že kovy nehoří. Hořčík je norkov. Jo. Máme ještě jeden připraven, takže teď už víte, co můžete očekávat. Dámy se můžou načesat, aby až to bleskne, aby opravdu, pozor, připraveno, zakápnout lihem. Mohu říct, že v současné době se stále ještě tento systém používá, třeba při fotografování v jeskyních, kde elektrický blesk nestačí, a dojde k tomu, že to světlo je opravdu tak průrazné, že ozáří celou jeskyni. Tak, druhý. Pozor, už to hoří, pozor,
Prosím, ano, znovu fotoblesk. A Tomáš Krejčí. Děkuju. A v této chvíli vystřídáme kroužek žáků ze základní školy Mánesova. Tito nadšení věci totiž spolupracují s naší školou, chodí k nám, využívají naše laboratoře, chodí do experimentárie, což je vědecko-technický park, který máme, a spolupracují na různých akcích.